Představujeme vám největšího výrobce tepla, elektřiny a v současné době i chladu v Plzeňském kraji. Produkcí 4000 terajoulů tepla zásobuje akciová společnost Plzeňská teplárenská přibližně 2/3 domácností západočeské metropole. Výroba elektřiny v objemu 600 GWh pokryje potřebu města zhruba z 80%. V roce 2003 byla zahájena dodávka chladu pro klimatizaci v letních měsících. Moderní výrobní zařízení a technologie s rezervou splňují přísné ekologické limity. Ekologický program je založen na kogenerační výrobě elektřiny a tepla.